Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět jednu z mých nejoblíbenějších sérií, komentované replaye. Takže se zase podíváme na nějakou tu superovou bitvu, kterou jste mi poslali na můj e-mail. No a společně si tady okomentujeme. Já už jsem zase úplně nedočkavej, co to může mít dneska za bitvu. Bude to s nějakým vyšším týrem, nějakým nižším týrem, těžkým tankem, lehkým tankem, stíhačem nebo snad artinou? Pojďme to co nejdřív zjistit, takže jdeme rovnou na bojiště. No a dostáváme se přímo do bitvy, kterou budeme dneska sledovat a dneska tu máme hráče Babun 66, který pojede tankem Chaffee, americkým neprémiovým lehkým tankem na 5. týru. No a co to tady máme za mapu? Město duchu a zároveň hráč Babun 66 je nějaký modrý, jak tak koukám, že on střílel nějaký spojence v nějaký předešlý bitvě. To se nedělá, spojence nestřílejte přeci, to není dobře. No. Co to tady máme? Hráč Babun dneska udělal chatu s nějakým headsrem a ještě nějakou tou artinkou. Proč ne, i když nevidím k tomu žádný důvod, nemáme tady ani nějakou takovou misi, která by třeba jako mohla být právě pro chatu. Takže nevidím k tomu žádný důvod, ale dobře, proč si neudělat nějakou tu chatu? Mapa Město duchů, to jsme tady snad ještě ani neměli, vždycky je tady mapa Plzeň, ale Město duchů to snad ještě ne. První pěkná rána za 123 do nepřátelského lehkého tanku, opravdu dobrý. No, tohle to tak nějak netrefilo, ale zřejmě to byl jenom takový pokus, že možná to vyjde, možná to nevyjde, ale tohle už byla pěkná rána za 109, dobrá práce. Jak tak koukám, tak hráč Babun zatím odvádí dobrou práci lehkého tanku, zneškodňuje ten jejich lehký tank, ale zároveň teďka koukám dolů, že hráč Babun tady má 39 APCR, to budou asi goldy v tomto případě u tohoto tanku, myslím, že ano. Takže jako hlavní munice goldy, k tomu 5 APček a jedno jediný Hčko. Zvláštní sestava munice, podle mě by to šlo udělat trošku líp, ale proč ne? K tomu velký hasičák, malý opravy a malá lékárnička. Ty spotřební doplňky, to je tak nějak klasika, ale ty náboje? No, to se nevidí zrovna u každého replaye, které mi pošlete. To se divím, že tohle to neprošlo. No, hnedka dostane. Jak to, že to netrefilo? No tak, co je s tím dělem? Je nějak moc nakřivo asi. Zase to netrefilo. No tak, pořádně si za mě, jakmile zastaví, tak mu tam hnedka střel. A teď to neprošlo. Veliká smůla, ale je to prostě střelba na moc velkou vzdálenost. 467 metrů. To je hodně na takovýhle dělo. Lehký tanky, jako je Chaffeečko, nemají zrovna nejlepší děla, že jo? Tohle nevychází tak, jak by mělo. Snad B1, ale projde. Myslím, že to trefilo a myslím si, že to i prošlo. Jo, podle těch HPček asi jo, takže už tam bude nějakých 300 poškození, což je pěkný. No a konečně průstřel do toho G1R. No tohle bude prodělek. To už teďka vidím, že tady se budou prodělávat kredity ve velkým. Ale pokud hráč Babun má dostatek kreditů, tak v tom nevidím zase žádný problém. Goldy jsou normální součástí hry a každý si na ně nějak musí vydělat. Nějak získat kredity, aby si ty goldový náboje mohl koupit. Takže jo, proč to potom neutratit třeba na tomhle pětkovým tanku, že jo? Nemám s tím žádný problém. Já jsem s goldama teda nikdy neměl žádný problém. Tak jo, jak to tady vypadá? Já teďka tak koukám, ono, teda takhle, na těch kopcích, co tady teďka Babun jezdí, jsem ještě nikdy nebyl, ale jsou tady dobrý pozice pro lehký tanky. Takže já vlastně teďka poznávám předělanou mapu Město duchů trošku víc, než ji znám doteď. Protože doteď ji znám jenom z toho, že jsem vždycky jel do města, mám pocit, že to vždycky bylo zrovna na videu. Teda, ale hráč Babun má docela štěstí na ty francouzský tanky s pancířem, co? AMX-40, ale tohle aspoň probíjí, protože AMX-40 je otočený zády. Teď to neprobilo, já jsem to zakřikl, já jsem to určitě zakřikl. A tohle asi neprojde, že jo? Dobrý, konečně to prošlo, první zničený tank, započítaných 757 poškození, podle mě tam bude trošku víc, ale náboje docházejí hodně rychle. Z začátku tam bylo nějakých 41 APCR a teď už jenom 22. To už jsme skoro v půlce. A tohle neprošlo, jak je to možný? Má Chaffeečko nějaký špatný goldy nebo nějaký špatný dělo, já nevím. Ale dobrý, krásná dorážka, druhý zničený tank. Ty goldy tady jsou úplně zbytečný, máme tady 5. týry, máme tady 4. týry, takže já si myslím, že by to mělo všechno projít. A tam, kde prostřelí goldy, tam by to prostřelili APčka, takže jako nevidím k tomu úplně důvod, ale zase, jak jsem říkal, pokud hráč Babun má dostatek kreditu na to, aby si kupoval goldový náboje. Proč ne? Je to zatím 3-6 a nevypadá to úplně nejlíp a já nadále poznávám mapu Město duchů. Ani jsem si toho pořádně nevšiml a hráč Babun už objel celou mapu. To je šílený.
Já si budu muset někdy na té výcikové místnosti tuhle tu mapu pořádně projít a pořádně projet, hlavně teda okolo. To město už jsem tak nějak pochopil. Co tady máme? P2640, italský tančík. Pěknou ránu dostal za 104. Podle mě by se na něj dal zamířit trošku líp, aby hráč babu nemusel tak moc výjíždět, protože takhle moc riskuje. No, já jsem to říkal, že moc riskuje a zrovna dostal nějakou tu ránu. Pojďme ho dorazit. Pěkně, třetí zničený tank, dobrá práce. 1165 poškození, ale zbytek týmu zatím zrovna moc nehraje. 4-8. No, babun to bude muset zachránit. Artinky, krásný cíle tady máme, ale ta artinka se míří, to je špatný. To je špatný. Artinky samozřejmě vědí, že jsou v ohrožení. I tak bych se asi na místě toho hráče, který dneska sledujeme, pokusil ty artinky nějak zničit. No, tak tohle nevím, jestli je úplně nejlepší. Zkusit je napadnout ze zadu. Já nevím, já si myslím, že někdo bude krejt, ale kdo ví? Někdy zůstávají artinky, tak osamocený, bez skrytí, ale jsou tady dva nepřátelé, z toho jeden nehraje a druhý stojí na místě tak, jak se objevil a jenom střílí dělem, má otočenou věž a jenom střílí, což mě tak jako napovídá, že ten hráč s tou T80 možná nebude tak úplně hráč, ale pozor, ty HPčka objevají hodně rychle. Jo, ta T80 nejspíš nebude tak úplně hráč. Asi tušíte, co to vlastně je, že jo? No ale já jsem nedával pozor, soustředil jsem se na T80 a babun právě srovnal celou bitvu. 9-9. Má 5 zničených tanků, započítaných 1639 poškození. Přitom já si jsem téměř jistý, že tam má ještě jednu ránu, takže nějakých 1700. Dobrá práce, ale nepřítel zabírá spojeneckou základnu. Další artinka, no jo, nepřítel měl ještě třetí artinu, ale ta už teda opravdu neujede. Pěkný. Možná kdyby se babun ze začátku nebál těch artin, mohl mezi ně vjet a získat nějakou suprovou medaili. A nebo by ta bitva taky skončila tak, že by ho ta artina trefila a hned by byl konec. Těžko říct. Po bitvě je každý generál, že jo? Teda, ne pokud hrajete frontovou linii, tam je to trošku problém. No ale já tady mluvím o frontové linii a mezi tím hráč babun tady drtí jejich Panzer 38A, ale pozor na ty HPčka. Posledních 26 HPček to rozhodně není moc. Ten Panzer prostřelí, pokud trefí. A chtělo by to vylečit si střelce, no tak. Zrovna při takovýhle přestřelce je střelec dost důležitý. Zdá se, že hráč, kterýho si sledujeme dneska, tak si to vůbec nevšímá, že má zraněnýho střelce. No tak. To nevíde, bez toho střelce to prostě nepůjde, už tak to dělo je nepřesný. Výborně, střelec byl vyléčen a je zpátky v akci. Nepřítel ale nadále zabírá základnu. 12-12, je vyrovnáno, babun má 6 zničených tanků, takže to na válečníka určitě bude. Nevím, jestli to bude epická bitva, i když 2035 poškození mezi pětkama a čtyřkama, to je hodně pěkný. Tohle by mohla být epická bitva, myslím si, že to M-ko tam bude. Teda pokud se vyhraje. To je taky důležitá věc, pokud se vyhraje, protože tohleto rozhodně ještě vyhraný není. Kdybych si měl na někoho vsadit, tak bych si vsadil teďka na toho Panzera. Já vím, že to ode mě asi není úplně hezký, ale myslím si, že ten Panzer má v tuhle chvíli větší šanci. Hráče babun může dostat na jednu ránu a babun ho na jednu ránu nejspíš nedostane. Tak tohle bylo veliký štěstí. Hečkem a zrovna to takhle dobře vyšlo. A to zrovna Panzer 38A má nějaký pancíř, takže to mohl jako přežít tu ránu. No, dobrý. Hlavně, že to vyšlo. Sedmý zničený tank a zůstává nám tady jeden tank na jednoho. Máme tady duel. Čafíčko, který je na ránu a má 9 nábojů. Proti německému stíhači Stuk 3G, který teda nevíme, jak je na tom, ale věřím tomu, že za chvíli se to dozvíme. Pokud má babun dobrou posádku, tak na téhletý mapě by měl vyhrát. Měl by toho Štuka vidět z dálky a tím ho dostat. Otázkou je, jestli tady má dostatečně dobrou posádku. Myslím si, že by mohl mít, když tady střílí goldy, má tady i maskování. Jo, to bude dobrá posádka. Ale jakou posádku má ten Štuk? To nevíme, že jo? To nikdo z nás neví v tuhletu chvíli. Babun to zkouší na maskování. Třeba teďka by využil maskovací síť, kterou bych já na tomhletom tančíku určitě měl. Ale to tak jen tak zmiňuju. No, co teď? Kdo vyjede první? A vyjede vůbec někdo? Nebo tady budeme mít snad poprvé remízu? By možná byl první komentovaný replay, který by skončil remízou, že jo? To by bylo docela zajímavý. Na druhou stranu čekat tady 5,5 minuty v křoví není úplně zajímavý.
Tak ukáž se! Ukaž se a vyjeď. Byla by tady i možnost zkusit jejich vlajku a tam se někde schovat, ale nevím, jestli to tam úplně jde. Jak jsem říkal, tuhle mapu ještě nemám naplno prozkoumanou po tom, co ji předělali. U té staré verze města duchů bych věděl naprosto přesně, ale tady? Nevím, nevím. Tak kde je ten stíhač? Objeví se konečně, nebo se snad někde schovává s maskovací sítí a posádkou, která má maskování jako skill? Doufejme, že ne, protože kdyby to bylo přesně takhle, tak ten stíhač vyhraje. Nezapomeňme na to, že Čafíško je na jednu ránu. 26 HPček, to je opravdu docela málo. Ale pořád nic. Tady byl naposledy vidět. Tady zničil posledního spojence. Zůstal snad tady? To by od něj nebylo moc chytrý. V tom křoví asi nebude. Ne, tam není. Ale z toho křoví by bylo možná možný ho vidět. Tak ne. Opravdu nevím, teďka ten stíhač může být prostě kdekoliv. Asi, kdybych já jel s tím Čafičkem teďka, tak bych si možná omrknul tu jejich vlajku, jak vypadá. A když by to nešlo kepovat, tak bych asi počkal na poslední 2 minuty, jestli nepřítel začne kepovat. Nebo by tady byla i možnost začít na chvilku kepovat jejich základnu. Samozřejmě ten stíhač se rozjede k té základně a třeba po 15 vteřinách z té vlajky vyjet, schovat se do nějakého keře a rychle ho najít, než se někde se schová. No, ale hráč Babun prochází ty kopce a hledá, kde by mohl být. To nevím, jestli bude úspěšný. Zase, kdyby byl úspěšný tady, mohl by se tomu stíhači dostat dozad a tím by měl vyhráno. No, stíhač je vidět, ale míří přímo sem. Ještě že netrefil. Podaří se to teďka? No tak, prosím, super, pěkná rána a pěkná dorážka. 8. zničený tank a vítězství. Babun právě zachránil bitvu, přestože má modrý jméno, protože v nějaký minulý bitvě byl nepříjemný na spojence. 8 zničených tanků, 2362 poškození, ale s lehkým tankem 0 asistence. To je dost zvláštní, no dobře. Babun vystřelil skoro všechny náboje a my se teďka pojďme společně podívat na výsledkovou tabulku. Já si myslím, že tohle by mohla být epická bitva. Věřím tomu, že ano. No a máme tady výsledkovou tabulku, která říká, že to skutečně dalo na epickou bitvu, takže já gratuluju, protože tohle to bylo super. Máme tady vzorného tankistu hrdinu a k tomu ještě 3 menší medaile. A k tomu Redly Waltersová medaile za zničení 8 tanků. Pak tu máme medaily za zničení všech nepřátelských lehkých tanků, minimálně aspoň 3. Dobrý, hodně dobrý. Velká ráže a samozřejmě i válečník, takže 4 suprový medaile, 3 menší, no a potom vzorný tankista hrdina. Suprová bitva. Za tohle to velký palec nahoru, co nám řekne týmové skóre? Týmové skóre nám říká, že nakonec hráč Babun 66 měl poškození 2458, takže opravdu tu B1 trefil. 8 zničených tanků a s Čafíčkem v základu 1345 zkušeností. Krásná bitva, opravdu dobrá práce. Podrobná zpráva už ale tak pěkná není. Prodělek 86 000 kreditů. To se mi dlouho nepodařilo prodělat ani s 10. týrem. A to bych řekl, že ty goldy tam byly úplně zbytečný. No ale dobře, pokud tady hráč Babun na ně má, proč ne? Jak jsem už říkal několikrát. V této bitvě bylo vystřeleno 41 nábojů, z toho 33 zasáhlo svůj cíl a 25 dokonce prostřelilo. Což pořád na lehký tank s nepřesným dělem je docela dobrý výkon. Když se podíváme na zkušenosti, tak celkově s bonusem za dvojnásobek, tu máme 2690 zkušeností. Krásná práce, opravdu tohle se povedlo. Epická bitva, ještě jednou gratuluju, zachránil si bitvu svýmu týmu. No a my už se pojďme vrátit zase zpátky do garáže, protože z tohoto komentovaného replaye to bude pomalu všechno. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tím se dostáváme na závěr dnešního komentovaného replaye. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále. Tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet.
Napište mi nějaký suprový komentáře. Napište mi, co si myslíte o té bitvě, kterou jsme právě teďka viděli. Za mě prostě epická bitva. Povedla se, i když ty goldy tam byly trošku zbytečný. Jako vždycky si samozřejmě všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau.